Takže ahoj přátelé, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Profesionální farmář. A dneska, ano, jak můžete vidět, dáme se a hlavně pustíme se do hnojení. A to konkrétně do pole číslo 22, tady hnedka za farmou, což je to velké pole. Ale tentokrát to uděláme tak, že já budu vždycky u pole s klásem a tenhle ten vlevo, ten Deutsch, ten bude jezdit nám prostě pro močku a my tak nemusíme aspoň nikam cestovat a budeme jezdit jenom po poli, takže vždycky na něj budeme třeba čekat, než přijede, vememe si to od něj, přečerpáme to a pustíme se prostě tak do práce. Já myslím, že je to celkem zajímavý, já to i zkoušel a mně to fungovalo, samozřejmě testoval jsem to, ale hlavně já jsem koukal na ty live streamy, neboli často koukám na ty live streamy z Cutland Crops a jak to tam dělali, tak by to mělo prostě fungovat. Takže uvidíme. Než si zkontrolujeme, jestli máme pomocníka. Je tady ženština, tak to je výborný. Celkem taky zvláštní ta situace, že jaký máte jakoby ty pomocníky pronajaté, tak ty pomocníci prostě nefungují jakoby dobře, když to tak řeknu. Je to takový zvláštní, ale bohužel je to tak, takže já to vidím spíš, že nevím, alespoň já mám s tím takovou zkušenost. Abyste si představili, tak my děláme 22 pole, takže tady tu, takže dost dobrý. A jdeme na to tedy. Tady dáte transport, vybereme řidiče, takže holčinu, příslušný vybavení, takže my dáme 67, pak závaží 68 a 70, safe, jasný, dobrý, a takže dáme, jako další dáme at station a tady, odkud to vlastně budeme čerpat, takže já bych dal harbor, jakoby přístav, harbor slurry pump, takže tady, jasný, a bull slurry. Tak, tohle je super, takhle by to mělo být a dáme znovu at station. Tak, a tady s tím nehejbu, a vy akorát dáte field, takže pole číslo 22, takže OK. Bull slurry to nechte bejt, takhle je to dobrý. Akorát tady jsem si všimnul, že když tady kliknete, tak oni tam nenechávají 18 000 tu kapacitu, ale dávali 17 000 upřímně. Teď jako nechci být jak za blázna, ale dělám to podle nich a jim to fungovalo, takže já to prostě udělám podle nich. Takže dáme 17 000. Tak. Dost dobrý. Je to, tak, tohle je v pohodě teda. Tak a tady kliknem a tady nastavíme položku Keep Vehicle Combination. Tak, tohle je v pohodě. A teďka už nemusíte dávat at station a tady dáte akorát recurring neboli rescuring road a necháte to. Jo? A teďka stačí akorát dát save a mělo by normálně vyrazit a měli bychom ho očekávat za chvíli, že přijede. Takže jdeme na to, držíme si palce. No. Tak zatím je to super. Můžeme vidět tyhle ty kola, prostě vidíte, jak je to zabahněný. Už jsem zkoušel tady, takže je to prostě bomba jako. A akorát, když se takhle podíváte, tak vás neklame zrak, ty pneumatiky jsou bílý. A to když jsou na nějakých, když jste takhle jakoby vzadu, ale jak jste úplně vzadu, tak jsou zase normálně, vidíte jo, najednou jsou zase v pohodě. Teďka ho doběhnu. Jo, a teď jsou zase bílí a teďka za chvilku stmavnou, jo, koukejte, úplně v pohodě.
a teď se vzdaluju a máte je bílý. A když se vzdálím úplně, jo, tak jsou v pohodě. Takže tam bude spíš nějaký takový bug nebo něco. Jinak já jsem opravdu spokojený s progresem jakoby té optimalizace, protože já fakt můžu říct, že mně se to chová úplně v pohodě. A jako klobouk dolů normálně, jo, fakt mě to překvapilo. A dokonce vlastně tu vegetaci jsem si mohl i posunout, jakoby, aby to vykreslovalo jakoby dále. Když to tak ukážu, tak můžeme se podívat, jak to mám nastavené. Tentokrát jsem si tam dal ten, akorát jsem změnil frame rate, jo, a na always. Shadow jsem tam přidal na medium, předtím jsem neměl skoro žádnej, nebo low. A co jsem tam ještě přidal? A tady ten render distance, ten jsem dal úplně na max. A vegetation render distance jsem dal na 150. Zkoušel jsem tam dát víc, ale už mě to nepustilo kvůli tomu, že mám asi prej pomalej počítač nebo něco v tom smyslu. Tak a ten si teda jede tady do přístavu. Takže to je fajn. Já jsem fakt mega rád, že to ukázali, alespoň ten postup, jak to tam dát. Ono upřímně, já si myslím, že i kdybyste měli češtinu, tak to stejně asi jakoby nezvládnete. Jakoby musíte to nejdřív pochopit, jo. Je opravdu jakoby důležitý, když to tak řeknu, tak pořád prostě zkoušet nějaké ty úkoly, jim dávat těm zaměstnancům a tím lépe pochopíte, jak to prostě ty vývojáři tady s tou umělou inteligencí zamýšlejí, já si myslím, že určitě. Tak, pěkně to cucá, takže super. Tady si to taky můžete spočítat. To je taky fajn. To je dobrý. I když to máte teďka v tom traktoru. Já upřímně teďka asi další dobu nebudu používat ty displeje. To je jenom kvůli tomu, že tam prostě máte takový ty tvrdý pneumatiky a tyhle ty pneumatiky jsou úplně jiná liga. Takže chci se bavit prostě nějakou reálností a mít hlavně ty novinky prostě tady z této hry. Ale ups. Jo. No, tady je krásně vidět, jak to pracuje ta fyzika. Tady upřímně není jakoby co točit, nebo máte tady všechny hlavní potřeby vlastně na farmaření, ale nemůžete tady toho dělat tolik jako ve farmingu. To je jediný mínus prostě, jo. Až bude víc módů, nová mapa, samozřejmě až se to pomalu rozjede, tak věřte tomu, že to bude úplně někde jinde. Spousta lidí jakoby nadává na tuhle hru a podle mě to je absolutní blbost, protože buď ji nevyzkoušeli, nebo nevím, ale ta fyzika se tady s farmingem nedá prostě srovnat, jo. To je absolutně někde jinde, jako tohleto. Co mám? Zrcátka nastavený? A myslím, že jo, celkem v pohodě. Hele, tamhle akorát jede. A mám vyzkoušený, že teďka pojede tady hnedka vlevo. Takže okolo těch sil, tam by měl čekat, já se to tam od něj vycucnu a pojedem to pěkně pokropit, takže uvidíme. No jo, má pořád ty bílý kola, takový zvláštní, třeba to opravěj, no, to je to vykreslování, ale je to dobrý. Vycucneme celý jeho fekál. Hnedka uvidíte, jak to krásně funguje. Minule jsem to právě chtěl taky dělat, ale moc se mi to nedařilo s těma módama a tak. Takže to bylo úplně na pytel. Takhle si zajedete k němu. Jo. A takhle už vidíte a už to pěkně frčí. Akorát je blbý to, že je pravdou, že to mohli udělat jakoby v tom přístavu, že se tam aspoň napojí ta hadice. Zatím je to bez, jakoby, bez té animace a ta špinavost hlavně samozřejmě. To jsem chtěl takhle začít, abyste viděli, abyste fakt jako porovnali, jak to prostě vypadá a kam to až dohnali, jako tu špinavost. Fakt
bomba. Tak, my máme to a on jede. No tak to je paráda, já už myslel, že nepojede. A myslím, že teďka akorát jsem tady měl problém, že on potom nemohl vyjet. Aha, takže problém přetrvává akorát v tomhletom. Ale nebude couvat náhodou, ne. To mám vyzkoušený, že právě on se z toho nedostane, nevím proč. Asi moc velký náklon, nebo nevím proč. Takže moment, akorát si tady zastavím. Musím tam, hoši. To je zaprasený, co? To je neuvěřitelný. No tak Josef, ty vole, co tady děláš, sakra? No vidíte, on prostě nic, jo. Zůstane tady stát, on se prostě neotočí. Tak mu jdem pomoct. Tak. Stačí s ním jenom takhle vyjet nahoru. On by se měl čapnout podle toho, jak jsem to zkoušel. Jak ještě kousek. Ale vystoupím. Šťastnou cestu, kámo. No vidíte, a funguje to úplně nádherně. To je bomba, co? Konečně jsem v tímhletím spokojený. To je prostě pecka, jako. No a my začneme teda... Kde bychom začali? Támhle asi někde z vrchu. Jo, to je dobrý nápad. Asi pojedu na GPSku. Mohl bych to zkusit, jo, se to nějak rozhoupalo. Tak jo, určitě to vemem tamhle, odtamtať. Aspoň to bude přehlednější takový. No, to se najezdíme celkem dost. Popravdě teda. Já tam musím dát čtyřkolku. Zatím s tím neumím upřímně pracovat, jo. Takže já to nemám vyzkoušený, nevím, může to teda napředek. Nebo zamknout vlastně diferenciál, že jo, a tak. Nemám upřímně, opravdu nevím. Nemám to všechno vyzkoušený. Prostě někdy nestíhám, hlavně teďka, jak jsou ty Vánoce, tak nestíhám vůbec. Trošku si s tím poradíme, ale bude to jinak dobrý. Jinak jakou to má šíři? 15 metrů. Tak, to bude vončo, hele. A ještě takhle by to chtělo. Jo, kurňa, co jsem mohl udělat? Že by ještě? No, je pravdou, no. Jsem to trochu... Tak počkej, to se mi to rozjelo, jak svíňa. Ale uděláme to takhle. Ono to je trošku jakoby dokřiva. Mně to tak přijde. No, tak malinko vybočíme, no, ježišmarja. Naštrulem si ten raid. Já jsem si to jinak vypočítal. Nechtěl jsem... s tím nějak otravovat, už jsem to dělal. Můžu to jednou samozřejmě udělat návod. Jak říkám, dáme tam ten raid. Mně to vycházelo na 20, takže nechám tam 20. Tohle je dobrý. Jinak to rozložíme pěkně. A můžeme pěkně vyrazit. Tak. A myslím si, že než nám fekal dojde, tak tam ten borec přijede akorát zase s tím dalším, takže je super. Tak, my si tam dáme... Tak, dáme tam tečko, normálně tempomat. Tak co, kámo? Mělo by to všechno fungírovat. Ale je to na 10, takže to my nechcem, my tam dáme tak, no, takhle, to je ideální, si myslím. Takže můžete vidět, že to maká, myslím, že rychlost máme celkem v pohodě, úplně ideální, je krásný fakt počasí. Musím taky někdy vám ukázat, jak se vytahujeme na té tyči. Z toho bláta. Teď by to bylo opravdu mohlo být hodně zajímavý. Takže určitě něco podobného udělám. Já jsem se tady vlastně rozhodl na tomhletom poli, že tady bude ječmen.
Že dělali jsme tady teďka kukuřici, ale my tady hodíme ječmen. Takže super. Zas nechci to opakovat pořád to stejný, že jo, na tom poli stejným. Dávat to jakoby kukuřici. To je prostě, to ne. Jde to? Hele, jde to úplně parádně. Takže to je, o tom to je. Akorát, že tam dáme ten pomat. Vždycky na to zapomenu. Vždycky spousta jakoby těch informací, co musíte udělat. Ale dá se to. Já radši prostě používám jakoby manuál u všeho. Protože mě to tak víc baví, no. Nemám rád, když se mi do toho sere technika, když to tak řeknu. Ale je to super, no. To je jako určitě. Že to máte krásně rovný všechno a tak, takže to je bomba prostě. Tak. Můžeme se akorát podívat, jestli už přijel. Ale ono je to taky dálka, takže... Ne, ještě tady není. Ale ještě. Teda alespoň doufám, že přijede tak do 5 minut. Je to dobrý, no. Jsem konečně rád, že mě to fakt ukázali. Jak... Jo, tamhle už jede, už ho vidím, tak to je super. No a vyšlo to úplně nádherně. Hele, máme 9%. Jo, mohlo by to vyjít. No, to asi nevíde, no. No, nevyšlo to o kousek. Ale já to udělám trochu jinak. Tady vypnu. Popojedu s tím, tady to vypráším. Tady je totiž problém ten. Tak počkej. To potřebuju takhle vymlátit. Z toho, tu močku. Tak, teď už tam nemám nic. Výborně. A... Zbalíme to. Protože mně se stávalo, já jsem tam jí nevypotřeboval celý fekál a nechal jsem tam třeba jenom řeknu 5% nebo 3%. A pak jsem k němu takhle prostě přijel, jako jedu teď. A on prostě neodjel. Jo? Když jsem vycucnul jakoby v uvozovkách celý fekál, jsem si myslel, že to je celý fekál, ale bohužel tam prostě furt zůstávalo potom těch 3 nebo 5%, jo. Takže je fakt důležitý, abyste jí měli prostě prázdnou. Úplně prázdnou. Tak, je tady kluk jeden, tak to jsem rád. Akorát je škoda, že by mohli zajíždět blíž k tomu poli. Ale alespoň se takhle nepletou, což je zase fakt. Takže dobrý, my ho vycucnem. No já se fakt těším na mulťák, jako tohle vypadá úplně fantasticky, to musíte uznat prostě. Sokromente. Aha, počkej. Jsem se netrefil, no. To je prostě bomba. Tak, my si to načepujeme pěkně. Hodně pěkný. Furt mám takový pocit, jako když kdyby to levitovalo. Ale... Není tomu tak. Traktor mi přijde jakože úplně v pohodě. Ale tady ten fekál. Ale jo. To se asi už zdá. Tak. Já jedu do pytle. Tak. Hoši, to je kalamita. Tak jo, kámo. Zas přijeď, jo? Do 10 minut. Jasný, Karle, dobrý. Čau. Tak jo, bomba. To je bomba. Ta fyzika, hoši. Já říkám jednu věc, jako. Že... Tady ta fyzika je fakt mega promakaná jako. A jestli někdo říká, že ne, tak kecá, vole. To je prostě svatý. Tak, já si dojedu pěkně na pole.
No a zas pojedem tam a zpátky a ten borec by měl opět přijet. No snad jo, já doufám teda, že určitě. Tak ještě trošku si sem. Jo, to je ono, hele, to je ono. Dáme tempomat. To je vončo, hele. Tempomat to drží. Všechno funguje, jak má. Akorát je blbý, že prostě není to moc vidět. Ano, můžete vidět, že se to pořád jakoby blbě v uvozovkách vykresluje. Ale jo, hele, i tak je to dobrý. Tamhle na tom zeleném je to krásně vidět, že to je, tam je to udělaný, ale tady napravo, jak vidíte, není. Takže super. No, abych řekl pravdu, tak teďka opravdu před těma Vánocema, tak fakt nějak nestíhám. Upřímně prostě. To je prostě ten schon a tak celkově, že rádi byste dělali tohle, tohle, ale prostě to nejde. Takže až jedině mezi svátkama a tak, ale taky si potřeba odpočinout od těch videí. No se to nezdá, ale leze to někdy na mozek až. Já jsem hlavně jakoby scháněl nějakou hudbu, ale na tom YouTube, co oni nabízejí tu hudbu bezplatnou, tak to je teda, to je šílenost. To se mi absolutně nelíbí. A nedá, jakoby ta hudba se nedá ani tolik poslouchat. Ale bohužel, no, takhle to je. Jsem to zvedal, ne? No, zvedal, no. Jinak jsem chtěl právě stihnout ještě poslední video, aby bylo jako celkem promakaný a tak, ale bohužel prostě jsem se k tomu z nějakého důvodu prostě nedostal, no. Ale tak už to prostě bývá. Ale rozhodně jako měl jsem jako chuť dělat i timelapsy a tak, ale nakonec jsem se rozhodl, že timelapsy dělat nebudu. To je prostě jakoby zbytečná věc. A hlavně, ty bláho, jak to jede? Proč to dělá? V čem je problém? Mrknu na to. Jinak všechno v pohodě? Nevím, proč to dělá. Hodně zajímavý. Jsem překvapený teďka, stejně jako vy. Nevím, proč to poskakuje. Hele. A dobrý. No, ale dobrý. Jo, a chtěl jsem prostě dělat ty timelapsy, ale nakonec jsem řekl, že dělat prostě nebudu. To je jenom z té věci, že fakt mám problém prostě sehnat nějakou hudbu, aby byla normální, aby nebyla taková furt, že to je stejný takový, já nevím, jo, ale v té, jakoby v té knihovně YouTube, tak tam prostě nemůžete najít nic. A když najdete, tak je to hrůza hudba prostě, jako jo. Fakt pár kousků tam je, ale většinou je to hodně slabý, jako. Ale jak říkám, timelapsy nepotřebujem tak nutně. A když nemám nějakou muziku, kdo by nechtěl nějakou lepší hudbu a tak, to je jasný. Ale když jsem koukal, že musíte tamhle platit ty takový nesmyslný částky, který si nemůžu ani dovolit, tak je to prostě, je to zbytečný, jako. Nebo pokud víte opravdu v nějaký bezplatný hudbě, abych mohl použít do videí, tak klidně se, neboli klidně napište a tak, já budu fakt mega spokojený. Tak, počkáme tady na něj, já si myslím, že už nebude daleko. Jo, vidíte, stejně ty FPSka lítají, ale je zvláštní, že přece jenom je to o něco lepší, když je to zvláštní teda, když na to koukám. A nejhorší vůbec je to, že jak máte víc strojů, jo, když máte třeba, řeknu, 30 strojů třeba, 20-30 strojů na farmě, tak uvidíte, jak se vám to začne ještě víc sekat. Vím, že dělají maximum a nemaká na tom tolik lidí, co v Giant Software, ale
Mě to upřímně je jedno a já si radši počkám a tu kvalitu budu mít potom, jako. Jako tady ta fyzika, tak prostě, tak si počkám na další prostě vychytávky. A bude to rozhodně stát jako za to. Ty bláho. Tak, hele. Nevím, proč to vždycky dělá tenhle efekt, ale za chvilku se zase bude zvedat ty zadní kola, vidíte? No. Ale to mi je jedno, hlavně, že takhle vám pomůžou ty pomocníci a nemusíte nic řešit a o tom to prostě je, no. Tady tu tabulku dám asi pryč. Tak, to lepší. Škoda, že tady těch fekálů není víc. Třeba i větší jakoby objem. Aby měla. No ale i tak jsem spokojený fakt, že tam nemusím jezdit, protože mě to vždycky nebavilo. Tak, hele. Ten pojede, samozřejmě. Máme vlastně skoro půlku hotovou a to je super. Jde to fakt hodně rychle, bych řekl. To je mega, no. Takhle, kdyby si to měl vlastně ten hráč dělat všechno sám, tak to je prostě dvojnásobný čas. Takhle vám to krásně zkrátí. To je prostě bomba, no. No, koukám, že kdybych neprodal tam ten traktor, tu 530, tak bychom snad ani neměli tolik peněz, jo. To je prostě šílený. Takhle si to vychutnejte v plný palbě. Jak to všechno maká. Fakt to vypadá jak v reálu normálně. Ty disky u těch kol prostě, jo. To je fakt mega zaprasený. To je teda neskutečně. Krása. Čistá krása normálně, fakt. Mohli by možná ještě ty zvuky trochu doladit toho motoru, aby to bylo, aby to mělo takový hřmotnější zvuk. Ale jinak dobrý, jako. Spokojený člověk normálně. Tak ono vždycky asi při tom hnojení se musí jezdit jakoby rychlejc. To je jasný, přece to nemůžete vycintat tyhle na pár metrech, že jo. To je jasný. Tak, to je vončo, hele. To je paráda. No, říkám, já jsem rád, že tohleto video pro vás udělám a stihnu ho do Vánoc. Protože, jak říkám, nemám tolik času, ale budu fakt mega rád. No a tady to zase lítá. To je zvláštní. Hele, a tady zase to v pohodě. Tam je něco na tom poli. Nějaký bordel nebo něco. Hodně zvláštní. Ale dobrý. Pokračujeme dále. No a vycintám to tady kousek někde těch 1,7%. Protože jinak by tam ten zas tam čekal a to prostě nechceš, jako. A jinak to celkem i vychází, jako. Vždycky dodělám to, čekám na něj tak minutu dvě a přijede, takže to je super, jako. Si myslím. Konečně ho tady máme, kluka jednoho, opravdu se na něj těším. Ještě, že mám toho drona, ty bláho, to byl dobrý kup. Paráda. Tak, no a já si skočím do svého klasu a hned ho jdeme vycucnout. Tak, jdeme ho vycucnout, přátelé. Tak, už to jede, už to sviští. Počkej, počkej, já jedu taky, kámo. Počkej, ty vole, říkám počkej, ne. Tak jo, díky a zase přijeď. Minimálně tak ještě jednou, kámo. No a já jedu na to pole. Hohoho, to jsou detaily. Pán je detailista. Uh-huh. To jo, já jo. Tak to pěkně rozbalíme. Tempomat a jede to úplně luxusně. Jo. Vánoce se nám blíží. No, ty bláho. Ten celý rok utek jak... No strašně rychle prostě. Je to masakr. Jako ono se to nezdá, ale...
je neuvěřitelný prostě ještě s tím koronavirem a je to ještě doteďka a bude to i příští rok a je to šílenství tohleto prostě. Ale hlavně, aby byl člověk zdravý, no, to je o tom to prostě je. Ty bláho, my už to budeme mít hotový, ale to možná ani nemusel už jezdit. No, to je pravda. No, každopádně, já jsem i tak rád, že nám pomohl. To si nedovedu takhle představit jezdit sám, to je blbost. Takže, já jsem mega spokojený, takže ještě dobrý. Dáme nahoru. Jo, ale dej to dolů, ty vole. Se na to zase zapomněl, no. To je klasika prostě. Tak. Pojedeme určitě tamhle ještě jednou. To je jasná zpráva. Mrknem na to. Ano, ano. Jo. To vyjde ještě jednou a budem to mít úplně v pohodě, hele. Ty blávo, takový kousek, sakra. No tak to nic, no. To nevadí. No tak se ještě počkáme, až přijede a jsme v pohodě, no. A já pojedu tady tudy. A hotový. Tam na něj pěkně počkáme. Vycucne mu ještě jednou. Tak a já bych to viděl tak, že tady na něj takhle počkám. Uděláme mu tady takhle. Jakoby místo, až přijede zpátky, tak tady po pravý straně to tady může pěkně odstavit. My to pak od něj vycucneme a budeme mít úplně maximálně hotovo. Dáme tam ječmen na tu 22 a budeme úplně v pohodě, ale to bude super. No nevím, jestli bych měl ještě jakoby koupit další pole. Ale uvidím. Ono je opravdu nejlepší, přátelé, když uděláte to, že budete si ty různé stroje a hlavně ty traktory, kombajny, prostě to všechno jakoby půjčovat. Je to fakt nejlepší, můžu doporučit. Kdybych to takhle hrál úplně od začátku hned, tak bych hodně peněz ušetřil, takže tady v této hře to musíte alespoň ty začátky trochu pochopit. Protože tady to není jako arkáda, tady vás jakoby ne donutí, ale donutí vás aspoň o tom přemýšlet, jak to funguje a tak, to se mi tady jakoby strašně líbí. Takže ten už přijel, tak to je fantastiko. To abych mu dal ty bláho na večer pauzu, aby si mohl zajít do hospody. No a fajn, my to doděláme a je to. Tak, výborně. A co ty kluku jeden? Já mu trochu uhnu asi. Dobrý, hele, ještě. Ty, že bys to zvládnul, kámo. Nezvlád to. Oh, bože. Ach, bože. Tak jsme se nasmáli. Tak. Takže teďka musíme najít, kde jsme skončili. Jo, funguje to, hele. Funguje to, tam jsme se sice trochu rozjeli, ale dobrý je to. No. Akorát, že to vychází vždycky tak blbě, no. Možná jsem to měl nastavovat tady spíš po té levé straně, tu GPSku. Mně se, přátelé, strašně líbila ta věc, když vyšel ten vánoční update. A říkal jsem si, protože jak začali streamovat, tak ukazovali nový a nový věci. A říkám, ty bláho, co tam ještě přijde. A říkám, nová mapa. Ne, jako sice nebyla nová mapa, ale i tak to bylo úplně prostě boží, prostě fakt to hltat, hlavně ty pneumatiky, říkám, no tak to je fakt bomba, jako fakt se jim to neskutečně povedlo, samozřejmě není to úplně jak ve SnowRunneru, nebo ve Spin Tires, to je stejný, ale já jsem jakoby spokojený. Opravdu po delší době ten update dává smysl. Jo, a říkal jsem si, kdyby takhle, když vyjde nějaký update, a kdyby hlavně ten update vyšel třeba za 2-3 měsíce a vždycky tam přidali jakoby něco takového, jo, tak
Prostě bylo by to někde úplně jinde ta hra, ale chápu, že jich na tom dělá asi málo a ono není to jednoduchý, jak si člověk myslí, no. Takže já jsem rád i za to a těším se prostě na další updaty, no. Myslím, že nás čeká ještě spousta srandy s touhletou hrou. Hlavně spousta nervů, spoustu úžasného času. A jsem na to fakt mega zvědavej, no. Kam to zase pošlou příští rok. Schválně jsem zvědavej, co za rok touhletou dobou, kam se to posune. A když teda bude ta nová mapa, mělo by tam být vlastně, pokud jsem to dobře vyluštil, tak něco, nějaký Německo, nebo něco takového. Ale umíte si představit, kdyby měla tolik financí, co třeba ten farming, to by bylo opravdu neskutečný, jako. To si nedokážu ani představit, jako jo. Co by dokázali, prostě. A tady se mi strašně líbí, že poslouchají tu komunitu. Že poslouchají tu komunitu prostě a jde jim prostě o to, o blaho těch hráčů, jo. Že co prostě chtějí, neboli hlavně upozorují na ty chyby a tak. A oni s tím vždycky prostě něco udělají tak, aby to prostě fungovalo, jo. To se mi strašně líbí, jako. A o tom to prostě je, no. Akorát, co mně se nelíbí, je tohleto pohupování, jakoby to houpání toho stroje. Já nevím prostě, proč to dělá. Někdy to dělá a někdy to nedělá. Většinou to dělá to, že když máte nějaký zařízení jakoby připojený, někdy mi to dokonce i přijde, že ať je to závaží, anebo je to ten fekál, ale když ho máte pronajatej, tak to dělá, a když ho máte koupený, tak ty věc, jako ty věci, co máte koupený, tak to nedělá. Je to hodně zajímavý. Můžeme akorát vyzkoušet, když jsem tady, tak třeba odpojit závaží. Ne, tak zrovna jsem ho neodpojil, zrovna jsem tam přidal. Tak a teď to zkusíme vypojit. Ne, dělá to pořád. Tak zkusíme schválně odpojit ten fekál. Jestli to něco bude dělat. Musíme k tomu blíž. Sledujete? A nic. Jo, o tom to je, tyhle ty, jakoby ty chyby. Já si myslím, že to je možná tou optimalizací celkově. Není to dochytaný, prostě. A každá takováhle kravina potom odradí třeba, jakoby, nejednoho hráče, že jo. Já se tomu nedivím, jako, ale mě to upřímně zatím nějak úplně nevadí. Ale už to hraju, jak říkám, dlouho. Takže jsem si tak nějak zvyknul. Ale je pravdou, že už by jako chtěla hlavně ta optimalizace udělat, jo. Na to jakoby nadává každej a hlavně se mi líbí, když někdo hraje Farming Simulator a tady tu hru vlastně jako o ní neví nic, ale hlavně, že jí musí prostě, proč bych za to měl dávat tyhle peníze, když tam není tenhle obsah a tady ten obsah, ale když ty o téhle hře nevíš nic, tak prostě to je prostě bez debat, jako hraj si Farming Simulator a budeš prostě spokojený, jako. Ale já jenom říkám jedno, že tady ten simulátor, co je vlastně Cattle and Crops, tak prostě za chvilku budou lidi, kteří hrajou nebo hráli Farming Simulator, tak stejně přejdou sem, protože tady je to reálnější prostě. Jo, to si myslím já, nemusí to tak být samozřejmě, ale myslím si to. Protože tady to na mě působí, že to chce být někde jinde. A až tady budou ty módy, bude tady víc možností, co dělat, tak tomu prostě věřte, že tady to bude číslo jedna a za mě to číslo jedna je teď. Vždycky jsem chtěl mít simulátor a jsem za to rád, že ho začali dělat. Prostě fakt jsem spokojený s tím, kde ten simulátor je. Samozřejmě ta optimalizace, jak jsem říkal, mohla být lepší, ale je to prostě něco božího. Jinak přátelé, tímto videem bych se chtěl s vámi rozloučit v tomto roce. Nevím přesně, jestli budou další videa ještě po Vánocích a tak. Nemám to naplánovaný, prostě chci si taky užít ty svátky a tak. Já doufám, že video se vám líbilo. Doufám, že se uvidíme příští rok, protože neplánuju skončit nebo nic takového, i když někdy to je prostě jak na houpačce, někdy na to máte chuť natáčet, někdy ne.
ale chtěl bych vždycky aspoň jedno video týdně nebo dvě videa týdně prostě dělat. Ale musíte taky uznat, že když není třeba ten obsah, tak ono se to blbě natáčí a vymýšlí videa, takže je to v tomhletom je to strašně jakoby složitý něco fakt vymyslet. A já hlavně doufám a přeju vám, abyste pod stromečkem našli to, co jste chtěli. Nejlépe tady Kathleen Crops a můžete opravdu vyzkoušet tu fyziku a tak celkově. To bych vám fakt přál zažít. No a já, jak říkám, já vám přeju krásné Vánoce a šťastný nový rok 2021 a budu se na vás těšit opět u dalších videí, doufejme, a doufám, že vás budu stejně bavit tak, jako i v roce 2020. Přátelé, mějte se a ahoj.